U nich na Sázavě je nová knížka pana Václava Jinka. Vydává ji nakladatelství Mezi řekami. Pane Jinku, já jsem rád, že jste přijal mé pozvání a že vás můžu přivítat u nás v redakci a že si můžeme o té knížce popovídat. Autor jste vy, ale mě jako první, ještě než jsem tu knížku otevřel, zarazilo nebo překvapilo, že podtitul je 11. posázavský román Jana Morávka. Tak jak je to vlastně? Je to váš román nebo pana Morávka? A otázka je naprosto na místě, protože to je základní otázka, to je klíčová otázka toho románu, jak říkáte. Je to tak, že já jsem napsal tuhle knížku naprosto atypicky, vůči všemu, co píšu jinak, a třeba proto, že vznikala snad 15 let, to jsem strašně dlouho. A je to tak, že říkám to svým čtenářům a odpovídám se mi o slovem, já k Sázavě nemám rodem vůbec žádný vztah, to tady v první řadě. A nepatřím tam a jsem tam cizí element, ale stala se taková důležitelná věc, že když mě bylo 22, tak jsem dělal v televizi a s panem Vítem Baštou jsem asistoval takový hudební program, který se jmenoval Gramofon Revue, což dneska vůbec jiného nezná, to je dávno zapadlo, ale byla to pozorudná záležitost v té době a jedno z těch pokračování se dělalo z Trampy na Sázavě a já jsem jako naprosto nepolíbená figura. Mně bylo poručeno, abych připravil trampský vlak, abych připravil natáčení na Sázavě, tak pro mě to bylo absolutně novou. Já to zkrátím, abych nenudil, ale je to tak, že já jsem z těch 12 letech dostal na Sázavu poprvé v životě. Já jsem vyrůstal u Berounky, já jsem vyrůstal na Berounsku, ve Zbečně, já jsem vyrůstal v Blických lesích, ale ta Sázava pro mě byla absolutně vzdálená a cizí prostředí, naprosto neznámý. No a když tedy jsem tam přijel, tak první, co bylo, byl úžas z toho, že taková nádhera je k mání 50 km od Václavského náměstí, což jsem považoval za naprostý novum pro mě. No. A já jsem se postupně naučil, když mě bylo třeba nějak smutno nebo nejhůř, a když byly nějaké potíže, což bylo často při způsobu života, tenkrát, tak jsem se sebral, šel jsem na vlak, sedl jsem si na trojku, jel jsem do Vráníka na vlak a jel jsem na Sázavu na den. Nebyly mobily, takže mě nebylo to účastný. A začínal jsem tomu přicházet na chuť. No a současně s tím se mi stalo, že jsem narazil na román Jana Morávka, můj první v životě, Na skalní plemeno. Já ho přečet za půl dne a šel jsem ke svým antikvářům oblíbeným a říkal jsem, nemáte nějakýho Morávka? A pamatuju se, jak teda bylo takový pousmání a říkal, to jste další, to vás je hodně takové. No a já jsem poměrně rychle dal dohromady snad všecko, co kdy napsal, včetně teda jeho hereckých románů, pražských románů a takových těch sociálních, který psal mimo, ale hlavně v čele s těmi 10 tituly, který on teda vytvořil, ne napsal, říkám vytvořil. Je to podstatná část pokladu české rustikální literatury, je to lidový psaní par excellence a já jsem se do toho zamiloval. A já jsem to čet všecko a pak jsem dnes na Sázavu třeba kvůli tomu románu jako Lenskýho, to nejsem zdaleka první ani poslední, Morávkovi románu. A já jsem přišel k tomu přívozu velmi na chuť, já jsem přišel tý Dolní Sázavě velmi na chuť a pak se nějak přihodilo, což není naše téma dneska, začal jsem psát a vydávat knížky, svoje knížky už, a přitom se mi stalo to, že jsem se podal k tomu Morávkovi. Četl jsem vždycky hodně, to samozřejmě jako všichni nebo jako leckdo, ale ten Morávek pro mě, pán Morávek říkám, pro mě znamenal hodně třeba co do formy, nebo co do stavby příběhu, nebo co do volby charakteru, nebo popisu charakteru. A dneska 15 let zpátky jsem začal hrát s myšlenkou, že by nebylo špatný se pokusit jenom pro sebe, naprosto pro sebe, takový příběh vymyslet. A já jsem naučen, už jsem naučený to prostředí, a
A naučený ty jeho charaktery, naučený jeho dialogy a způsob stavby textu a stavby věty, třeba jak on to má, tak jsem skutečně napsal teda po večerech a v době jsem v pauzách mezi jinýma úkolama, který jsem měl, tenkrát mám pořád naštěstí, tak jsem dal dohromady takový příběh, který skutečně teda byl podobný Plavcům na Sázavě, ale podobný té divočině a tak dále. A bylo to jenom pro mě. A přišel jednou k nám můj dnes už nežijící přítel Oleg Rajf, režisér, a že schání téma na seriál, televizní seriál. Bylo to už po revoluci, byla konjunktura a zdálo se, že by to mohlo mít zájem. A tak jsem říkal, no já tady Olgu něco mám, ale obávám se, že dej mi to, já si to přečtu. No, přečet si to a nebylo žádný nadšení. Žádný nadšení nebylo. Tak jsme spolu seděli, já jsem tak opatrně jsem to zkoušel, v čem je to špatně. A on říkal, je to Morávek, ale nemá to původní nápad. Říkal, no to nemá, když jsem to psal podle něj. A teďka se přiznám k něčemu, což nedat přiznám, protože to je kapitulace v podstatě autorská. Ten základní nápad knížky, o které hovoříme, není můj, stejně jako Morávek není můj, stejně jako prostředí moje a tak dále. A já jsem od něj vyslech takovou větu, co kdyby v tom přívoze žil pošťák. Pošťák je člověk, který může kamkoliv, aniž je to nápadný, může s kýmkoliv mluvit, čeká se to od něj a vlastně může být nositelem děje. Říkám, tak pane režisére, tohle to je dobré. Takže já jsem si dovolil vzít Morávkovo prostředí, Morávkovy hrdiny, Morávkovy zápletky některý a vymyslel jsem naprosto nový původní příběh. Jehož nositelem je mladý kluk, který mu je 18, v roce 1898 a dostane se jako poštovní adjunkt ze Žižkova, on je původem ze Žižkova, to je sociální figura, těžce postižená, protože dítě kolik rodičů vystudoval tu poštovní školu nebo to učiliště tenkrát za státní útraty a dostane se z toho Žižkova, který prostě jedině zná, což je naprosto odlišný prostředí, do kamenného přívozu na poštu. A tam zůstane dalších skoro 50 let a jak stárne a jak žije, tak se v tom prostředí vyvíjí, tak vlastně ten příběh je nesený jim a díky tomu pan Rajfoy to dostal hodnotu. A teďka já jsem si na tom ještě dělal potom dál, takový ten seriál nebyl, protože nebyly peníze, pak nebyla chuť, nebo to nebudu zabírat, není důležitý, víte, jak to chodí. A zůstalo mi teda na místo seriálu, mi zůstalo teda, dejme tomu 15 epizod, který jsem napsal dohromady. No a tak jsem si na tom zase běžela léta, což je kouzelný výraz. A seděl jsem nad tím a tak jsem si to jako, napsal jsem knížku, pak jsem psal kus Morávka, Tak to jako šlo. A najednou se přihodilo zase, že, jak tak běžotě bývá, že se zjevil můj, já to řeknu, dlouholetý, dobrý, známý, dali osobní přítel Vašek Šmerák, jehož si nesmí vážit pro to, co je za ním a co umí a jak to dělá a jak je schopen se prezentovat a hlavně jak do toho věci dokonce, což v Čechách není znovu pravidlo. No a jestli nemám něco o Sázavě, a já jsem říkal, no zkusím to. A já jsem mu to dal přečíst a zase bylo takový ticho, jako s tím Rajfem. Jenomže tentokrát to nebylo kvůli obsahu, respektive kvůli sižetu nebo kvůli románu, ale kvůli formě, protože jak jsem to psal na přeskáčku, jak jsem to psal v podstatě skutečně ve chvíli, ve vzácných chvíli svýho volna, tak se musím přiznat, že to byl, jsem to četl potom znovu ještě jednou po sobě, že jsem mu to dávat asi neměl, protože to skutečně nebylo dobrý. To řeknu, prostě bylo to špatný. No, jenomže velkorysost Vaška Šmeráka spočívala v tom, že pochopil líp než já, že v tom jako něco je samozřejmě. A teda samozřejmě, prostě pochopil, že to něco je, na rozdíl ode mě, který jsem jako váhal. A dal mi čas to přepsat. A já jsem odsunul se všecku práci a najednou Morávek, říkejme tomu ty knížce tak, byl prioritní, měl svou prioritu a já jsem na tom seděl teda několik týdnů, nebo možná měsíců a udělal jsem z toho teda něco, co
jsem si už myslel, že by mohl být dobrý, tož je takový ten první krůček, je to možná sebeklam, ale je potřeba, aby nastal, jinak to ničeho nemůže jít. A nastal třetí problém, takový etický, protože v podstatě nejsem nepoctivý, ačkoliv třeba to tak nevypadá, ale bylo mi ženantní vykrát Morávka, jestli mi rozumíte. Bylo to ženantní vykrát Morávka, čili já jsem si říkal, že nejlepší by přiznat pravdu. A ta knížka nezačíná dějem, ta knížka nezačíná popisem prostředí a výčtem figur, jak bývá Facebookem. Ta knížka začíná osobním dopisem nějakého Junka z rodné Prahy panu Janu Morávkovi. A já mu píšu osobní dopis, ne že bych se omlouval, kdy vysvětluji vlastně jemu, proč to dělám, protože jsem považoval za slušný to říct nahlas. Čili je to, když to teda shrnu, co jsem teďka, až kam jsem došel, tvrdím, že ta knížka u nich na Sázavě, už třeba ten název koresponduje s jeho poměrně slavným dílem U nás na Sázavě, tak u nich na Sázavě je přiznaná parafráze na jeho celoživotní tvorbu, zakotvenou právě na Sázavě. Takže na vaší úvodní otázku jsem poměrně květnatě odpověděl asi tak, jak jsem k tomu přišel. Čili takhle vznikl román, o kterém jsem dnes uložil. A já bych se chtěl zeptat, jako byl to váš hold Janu Morávkovi, anebo jste chtěl toho autora trošičku přiblížit současnému čtenáři, který zřejmě na Jana Morávka už tak trošičku zapomíná? Já vám odpovím oklikou a možná, že vás to bude zajímat. Já jsem si vyboroval vlastní styl, vlastní názor, vlastní pohled na věci a píšu knížky jako Junek, to je důležitý. Na druhé straně, jako všecko má svý úkus pravidla. A to třeba je tak, že já jsem měl to štěstí, že já jsem v dětství a v rané mládí měl tu možnost znát se osobně s panem Adolfem Donaldem, což neodbočuju, já se dostanu Morávkovi, já nechci vás děsit. Je to tak, že já jsem zažil, táta měl v Kersku chatu, v Kersku, a já jsem naprosto nečekaně, když mi bylo náct, tak jsem zažil to, co všichni dneska znají pod pojmem slavnosti sněženek. Já jsem tu dobu zažil. Ale to teďka není důležitý, ale podstatný je, že můj táta, pan Hrabal a hlavně pan Bronald byli součástí tenkrát toho velkého děje, potom zepsaného. A pan Bronald mě hodně říkal o literatuře, mě hodně vyprávěl o tom, jak to co dělá. A možná, že tušil, že k tomu někdy se k němu dostanu. Možná, že ten velmi chytrý starší pán měl tu vizi, že třeba to neříká zbytečně. No a já se přiznám, že jsem ve dvou knížkách, které jsem vydal, se inspiroval velmi panem Donaldem a to jsem přiznal. To je regulérní, to nemá ani licence, to je prostě, to byla skutečná inspirace, to je, ale přiznaná, to je, a teď se dostávám k vaší otázce. Já jsem v podstatě chtěl všechny tři věci, které jste hovořil. Já jsem tou knížkou chtěl připomenout dílo Jana Morávka, který bylo populární zpátky ještě 30 let, dejme tomu. To je jeden bod. Za druhý, jak píšu v tom úvodním dopise, zmíněným jsme hovořili, tak jsem mu chtěl tou knížkou, ale opravdu velice poctivě vzdát hlubokou poklonu. Já tam píšu o sejmutí klobouku pomyslnýho, že k věku je poctivě. No a třetí důvod, proč jsem tu knížku psal, já jsem chtěl připomenout Posázaví. Já jsem chtěl připomenout ten kraj, který jsem se naučil a přál jsem si, aby ta knížka přispěla, neříkám, aby to dokázalo, to jsem dokázal, nedá, ale aby ta knížka přispěla k tomu, že ty lidi to Posázaví, na který se dneska díky sociálním trendu nebo díky tomu době, charakteru doby, v který žijeme, se pozapomíná. Já jsem si přál, aby ten román, o kterém hovoříme, aby teda to Posázaví připomenul a pozitivně nabídnul. Trošku možná z jiného soudku, obdiv Sázavy a Posázavy také v části svého díla projevil básník František Hrubín. I v jeho knížkách je krásně popsáno, jak atmosféra právě kolem této kouzelné řeky na něj působila. Myslíte si, že se Hrubín s Morávkem v něčem liší? A nebo v čem se doplňují právě v tom obdivu Posázaví? Já budu opět osobní. Já jsem na pana Hrubína šel úplně jinak, než
98% veřejnosti, protože já jsem zase měl štěstí na svý kamarády a já jsem byl kamarád s Vítkem Hrubínem, což byl syn mistra Hrubína. A Vítek mě hodně vyprávěl o tátovi a o jeho tvorbě. Já jsem znal Srpnovou neděli, znal jsem z 60. let filmový zpracování, to zdůrazňuju. Jednak teda Zlatý Renety, jednak teda Lešáckých zlíček, vlastně v Román pro přídolku a tak dále. Ale Hrubína jako básníka jsem znal v podstatě jako autora dětských básní, což je básníček, což je samozřejmě trošku urážka, ale to je moje chyba, ne pana Hrubína. No, když teda jsem začal zajímat o tu Sázavu, tak mě zajímal samozřejmě taky pan Nový, mě zajímala řada lidí o Sázavě, ale myslím, že stojí otázka, jak lze srovnat pana Hrubína a pana Morávka, tak to srovnal lze v jednom základním momentu. Oba měli ten kraj velmi rádi, oni ho milovali. Jo? Když čtete Morávkovy texty a Hrubínovy texty, jsou formálně nesrovnatelné, jenže pocitově jsou identický, protože z toho je obrovská láska cítit a porozumění, hluboký lidský porozumění to místu, o který píšou. Ta knížka je krásná ještě i ilustracemi, které jsou vlastně staré dobové pohlednice. Jak jste k ním přišel a jak vás napadlo, že právě toto bude nejvhodnější forma pro ilustrování vaší knížky? No tak nejsou to jenom pohlednice, tam ty pohlednice se tolik není. Jsou to takzvané sociální snímky, já tomu tak říkám. Já jsem měl takovou éru, kdy jsem sbíral pohlednice, dal dohromady obrázky historický, ale taky jsem si kupoval právě to, o čem hovoříme, to znamená sociální fotografie. To byla taková, dneska už to stojí spoustu peněz, protože to je velice vzácná věc, každý kousek, ale v mé éře, když jsem chodil ještě po antikvariátech, tak byl takový zvyk, že lepší antikváři měli krabici od bod, nebo od mouky, nebo od margarínu, to je úplně jedno. A měli tam naštosovaných, já nevím, 100-150 kusů fotografií v civilních, profesních, davových, solových, svatebních, spožbů, situačních, prostě co bylo po koruně, po dvou. No a já jsem to kupoval jako pro zajímavost. A když pan Šmerák, když Vašek Šmerák, pardon, když Vašek Šmerák začal uvažovat vážně teda o tom, že tu knížku vydá, což mu do dneška nemůže zapomenout, s velkou úctou a díky, tak jsme se bavili o ilustrací pochopitelně. No, nabídlo se samozřejmě použít autory, kteří ilustrovali Morávka před 50 lety a před 60 lety a ještě třeba v letech 70. když vychází ty poslední díla. Ty poslední edice, když byly. A já jsem ho nechal chvilku mluvit, ale jsme dokonce dohromady teda vzorky ty tvorby. A mě napadlo, že se pohroužím do té svý krabice od bod a do těch svých alb. A to se podařilo, protože mně se podařilo dát dohromady, jak jste naznačil, poměrně úspěšně, vlastně v souboji ilustrací, dát dohromady souboji ilustrací, který ten děj skutečně ilustruje v lepším smyslu, prostě ten děj doprovází a vysvětluje. Protože je to fikce, stejně jako ten román je fikce, stejně jako ta situace je fiktivní, stejně jako ty hrdiny jsou fiktivní, tak jsem si dovolil tomu čtenáři nabídnout možnost na stránce, kde se píše o hornostranském mlináři, tak se mu nabít fotografie, kde čemu vypadat. A tak dále, a tak dále. A vzhledem k tomu, že ten záběr časový třeba pořízení těch snímků je poměrně široký, tak vlastně jsou tam snímky od konce 19. století až po ty 40. později 40. leta. A řekl bych, že tohle vyšlo, protože ten děj, jak formálně se liší od roku 92 až po rok 45, tak se posunuje třeba i kvalita nebo způsob pracování těch pohlednic, i tematika. Takže jsou tam pohlednice, které ukazují, no pohlednice zpět, jsou tam snímky,
který ukazují prostředí, jak se vyvíjelo, ukazují situace, jaké nastaly, a ukazují třeba vývoj těch lidí, postav, to se potřeba dohromady. Takže takhle vznikla ta ilustrace, ty ilustrace vlastně k tomu knížce, o kterém mluvíme. Já myslím, že diváci se mohou přesvědčit, protože jsme tento rozhovor ilustrovali právě těmi snímky z knížky. A na závěr, pane Jinku, já bych se zeptal, vaše tvorba je neméně tak rozsáhlá jako Jana Morávka. Tento román žánrově vybočuje z vaší tvorby, víme proč, a víme, že ta knížka na trhu slaví úspěch. Ale rád bych se zeptal na to, co chystáte, na co se můžeme těšit dalšího od vás. Vy mě s pouhým srovnáním s panem Morávkem mě nekonečně lichotíte, to za prvé. Děkuju, přijímám, jsem nadšen. To jsem nečekal, že to uslyším, že já se s ním nemůžu srovnávat, to ne. Jestliže mě necháte prostor, tak si uvědomte, že se vůbec neví o tom, že Morávková tvorba byl vlastně, myslím, románová tvorba nebo literární tvorba, byl vlastně vedlejší produkt toho enormně pilného člověka. Já jsem, dokonce jsem si napsal jeho životopis pracovně, jsem si ho dal hromady. To byl excelentní novinář, byl to excelentní manažer podle dnešního slovníku, byl to člověk společensky nesmí vytížený a byl to člověk, což je naprosto neuvěřitelný, který vydržel na jednom šéfovským postu v Mladriku 20 let, což je naprosto neuvěřitelný. A dozvěděl jsem se od příbuzných žijících pana Morávka, že vlastně ty knížky psal v neděli odpoledne, když měl zrovna čas, což je naprosto neskutečný. Jo? Naprosto neuvěřitelný, protože když si vezmete pouhý součet stran, který vydal, tak je to naprosto neuvěřitelný. Ale dobře. Já mluvil jste o určité výjimečnosti žánru. Je to tak, že já z toho, co jsem napsal, tak abychom se rozuměli, nevydal jsem nikdy nic, o čem bych nebyl přesvědčen, že to v pořádku. Třeba v té době, třeba v té situaci a třeba s tím účelem, to za prvé. Za druhý, nedá se říct, že by ten román se vyslovně vymykl, protože já jsem román napsal několik a Když to řeknu asi tak, tak mě zajímá historie, mě zajímá věcný výklad historie a zajímá mě výklad historie tak, jak by měl být. Jeden můj dobrý známý, který ho nechci jmenovat tady na tomto polipače, na politicky velice postavenou osobnost, shrnul historii vlastně jako problém, jedinou krátkým souvětím, že historie omylem vzniká dneska, kdežto fakticky vznikla tenkrát. A my se na ně díváme s posunem, s obrovským posunem, nekvalitním posunem, negativním posunem, takže vlastně mým úkolem, nebo to jsem si já zadal jako úkol, je to vyprávět historii, jak se stala tenkrát, a ne jak ji dneska smíme chápat, nebo můžeme chápat, nebo chceme chápat. Takže o mě se píše nebo roznáší, že jsem kontroverzní autor, no prosím, to může být reklama, musí být reklama, jaké to vezme. Jenom ptáteli se odpovídám, mně vyjde v Petr Klíči knížka o Bílé hoře. Já jenom chci říct, že chápu zděšení na stolpač, knížek o Bílé hoře je několik metrů, když to řeknu ve fochu samozřejmě, ale jenom naznačím, že ten název té knížky nebo knihy, pač ta je poměrně silná, je skutečně temná Bílá hora s otazníkem. Jo? To opakuji, skutečně temná Bílá hora. To temná je tam zdůrazněno. Protože já tam vysvětluju Bílou horu úplně jinak, než se třeba ještě nedávno smělo. Tak to asi řeknu. Ale zas to není zaujatý pro nebo proti, je to faktický výklad událostí. Pak mě vyjde v Olympii, a to je důležitý, mě vyjde v Olympii, teďka na podzim bude mít poměrně slavnou premiéru knížka, která je taky regionální, ale myslím si, že o to víc zaujíme lidi v tom místě, ta se jde Berounské války, což je titulová parafráze na řadu lidí knížek, kteří se takhle jmenují.
Berounské války, to je parafráze na tituly, které jsou si velice podobné, ale je to trochu ironie, protože je to o historii Berouna a města Berouna, Berounska a města Berouna, která je zajímavá jednou věcí, že ve skutečnosti tam žádná válka nikdy nebyla, v těch místech nikdy, až na jednu nepatrnou bitvu selského knížete. A přitom to město a ten kraj díky tomu postavení na té slavné silnici mezi Prahou a Plzní vlastně zvláčení nikdy nevyšlo. Poměrně dávno tam skončila poslední válka, to jsou rádi, a to si jsou jistý, že to úplně skončilo, protože ta linie mezi Prahou a Plzní a obráceně přitahovala vždycky každýho, kdo potřeboval něco v Čechách vyřídit. Takže o tom ta knížka vlastně je. Pane Jinku, budeme se těšit a já si myslím, že to budou dobré příležitosti na naše další setkání a zajímavé povídání. Přeji vám hezký zbytek léta a na podzim se určitě zase uvidíme. Děkuji. Já děkuji za pozvání a děkuji vám, že se této nádherné práci tak dobře věnujete. Díky.